Čauky, čauky. Já vás vítám u nového videa a dneska se podíváme na uloveno. Nicméně já tady ty ulovena budu mít pro vás dvě za říjen, protože říjen je něco jako květen. Peklo, co se týče nových knížek, protože jich vychází tolik a já bych všechny ráda četla a hlavně všechny ráda měla tady, abych na ně nezapomněla, že si je chci přečíst, protože jakmile si něco neobjednám, tak vlastně většinou pak už to jako pouštím z hlavy, že to tady nemám. Takže dneska se podíváme na první část a mám tady hlavně reading copies nebo věci, které se okolo reading copies tak nějak točí. Nicméně nebude to jenom o mojí sbírce a mám tady pro vás i soutěž o dvě reading copies, takže doufám, že vás tohle video bude bavit stejně jako video, které vyjde potom na začátku listopadu, kde vám představím hlavně novinky, které mi dorazily a na které se můžete těšit, případně možná nějaké další reading copies, protože já mám pocit, že bude vycházet teďka ještě pár knížek, které mi dorazí, takže o tom si když tak povíme na začátku listopadu. Teď už se pojďme podívat na tu hromadu knih, kterou tady mám, protože já jsem si říkala, dám to na dvě půlky, to vyjde tak akorát, budu mít tak jako plus minus 12-13 knížek v každé, tak myslím, že jich tady mám asi 16 a v tom druhém videu to nebude o moc méně. Takže pojďme se na to podívat, nebudeme ztrácet čas. Já jsem docela dlouho přemýšlela, jestli nemám udělat uloveno speciální edice Humbook Fest, protože já si vždycky z Humbook Festu odnesu spoustu věcí a spoustu zážitků, o kterých bych vám tady ráda řekla. Nicméně pak jsem si říkala, že by to možná nebylo na tak dlouhé video a ne všichni jste na Humbook Festu byli. Takže to jako vecpusem trošinku, ale nebude to nějak na dlouho, nebojte se. Já jsem vám chtěla moc krát poděkovat, protože spousta z vás na Humbook Festu přijde a třeba mi poděkujete, že díky mě objevujete nové knížky a podobně, to mě vždycky jako strašně těší a dělá mi to radost, protože mám pak pocit, že to, co dělám, tak nějak jako má smysl. A druhá věc je, že se můžu konečně seznámit s vámi nebo poznat vás, protože takhle člověk doma sedí před kamerou, natáčí, pak to nastříhá a pak vlastně vidí jenom nějaká čísla u zhlédnutí, ale neumí si to moc představit. A já vám právě i proto moc krát děkuju za všechny komentáře, protože díky tomu mám pocit, že jste skuteční a že třeba vám stojí za to za těch pár minut napsat nějaký komentář, že jste se podívali, že vás třeba video bavilo nebo nebavilo, to je všechno v pořádku. Takže jsem za Humbook Fest moc ráda, stejně tak za Svět knihy, když se můžeme někde potkat a tak. No a letos mě tam dojaly tři momenty. Jeden z nich byl u naší cosplayové přehlídky, kterou jsem moderovala a když nám vypadla hudba u jednoho vystoupení, tak vlastně celé publikum slečnu vytleskalo a tleskalo jí do toho, aby mohla vlastně předvést tu svoji scénku. A mě to, v tu chvíli mě to strašně dojalo, já jsem tam stála za tím reprákem a říkám si jenom, nemůžu brečet, rozmažu si celý obličej. Ale bylo to strašně krásný, protože najednou jsem měla pocit, že jsme tam všichni prostě společně. Že všichni v sále věděli, že chudák holčina, jako je to blbý, když vám vypadne ta hudba, máte to na to nějak natrénovaný, máte dobrou chorošku a tak. A vlastně to technický jako problém to prostě zhatil. A celé publikum se zachovalo úplně neskutečně. Tak to byl jeden moment, který mě dojal. Druhý moment byl, když za mnou holky přišly, jestli jsem už potkala Aty, což je jedna slečna, kterou jsem potkala loni na Humbook Festu. A ona měla takové ty černé vysoké kalhoty se zlatými knoflíky. A já tyhle kalhoty úplně zbožňuju, měla jsem je několikrát a vždycky je scháním, když jako už je na čase ty staré vyřadit a koupit si nové. A teď jsem je strašně dlouho nemohla sehnat. A říkám, a ty právě loni na tom festu, máš krásný kalhoty, odkud je máš? A ona říkala, že z Dubaje, že tam má jako část rodiny a že jako, že bohužel z Dubaje. A říkám, a tak to nic, to asi se nepodaří. A ona, ne, já než tam budu, tak já tě seženu. A ona mi letos přivezla na ten Humbook Fest a to bylo vlastně takový to, že se vám to všechno tak nějak jako propojí a vlastně jsem, nechápala jsem, co se stalo. Takže to byl druhý moment, já ještě jednou strašně moc děkuju. A třetí moment byl, když za mnou přišla slečna a hrozně se omlouvala, že mi scháněla řeckého ústřička, ale že to prostě nejde sehnat. Ona už je to hodně stará knížka, takže je to takové jako trošku náročnější, ale já jsem říkala, vůbec nic se neděje, to je úplně v pohodě. A ona mi přinesla vlastně z Plsti majdínku, já nevím, jestli to tam úplně jako uvidíte, ale to jsem teda si jako pobrečila pak fakt jako, že jo, no. To už jsem si říkala, to už asi nezastavím, takže jsem tam jen takhle otiskávala ty slzy, aby se mi to úplně nerozjelo všude. Ale strašně mi to dojelo a já za to strašně moc děkuju. No, tak to by byly tři momenty, které jsem si tady chtěla schovat jako pro sebe hlavně, ale chtěla jsem je sdílet i s vámi, protože majdínka to je, no, ještě to bylo moc čerstvý a je to ještě moc čerstvý a vlastně mi strašně dojelo, že se Majda propsala takhle i do vašich třeba nějakých životů a že o ní víte, že byla prostě skvělá, takže
A už to na mě zase jde. Takže ještě jednou moc krát děkuju. A teďka se pojďme podívat na knížky, které mám s letošním Humbugfestem spjaté. Já jsem stejně jako loni a předloni a předtím roky měla možnost být na Humbugčí merendě, která se koná vlastně před Humbugfestem a máme možnost tam potkat autory, možnost nechat si od nich podepsat knížky, popovídat se s nima, položit jim otázky a vyfotit se s nima. Takže mě se splnil sen, protože jsem si povídala s Neilem Schustermanem. Já jsem byla strašně nervózní, už se mi to dlouho nestalo. Většinou mě jako tohleto nějak jako už nechává chladnou, ale teda Neil Schusterman je pro mě taková ta modla a já jsem byla strašně nervózní, takže jsem tam mlela 8:30, nicméně rozuměli jsme si, takže dobrý. No a mám tady něco, co je pro mě strašně důležitý, protože já mám dvě smrtky jakožto reading copies a mám je podepsaný teďka od Neila, takže to je pro mě splněný sen, protože mít podepsanou ještě k tomu reading copy, to je prostě boží, takže mám z toho hroznou radost. Stejně tak tady mám od Neila podepsanou i novinku Kosení, z které mám taky radost a hlavně vám o té knížce budu říkat v rámci přečtena za říjen a ta knížka je skvělá. Takový malý spoiler, je skvělá, všichni si to přečtěte. Měli jsme tam samozřejmě i Bridget Kemmerer a o té mám podepsanou druhou reading copy, protože, jak jsem říkala, já mám prostě pro reading copy slabost, je to moje sbírka. A mít je ještě k tomu podepsané, tak to je za mě jako kam víš, už to můžu jako posunout. Takže mám podepsané Na co slova nestačí. A stejně tak pak Divokou říši a Neskrotnou říši. A Neskrotnou říši tady mám i z toho důvodu, že mi teda dorazila jako recenzní výtisk. O Talbatros Media mám ji už přečtenou, stejně jako o Kosení, které mi teda dorazilo z Luxoru, tak o obou knížkách si povíme přečtenou za říjen a obě se mi líbily, takže se máte na co těšit. Mám teďka v říjnu za sebou sice jenom 5 knížek, ale všechny byly moc fajn, takže vám všechny budu moc jako ráda doporučit a těším se na to přečtenou za říjen. Doufám, že do té doby tam ještě nasázím víc knížek a aby jsme si měli o čem popovídat a nebylo to za 10 minut vyřízený. Takže to by byl Humbugfest a teďka tady mám jednu knížku od Sapči. Já vám tady o Sapči povídám teďka jako docela často, a teď už je to taková trochu paní Kolombová, protože o ní mluvím, ale nikdy jste ji neviděli. Sapča taky sbírá reading copies a občas si tak nějak jako prohodíme, když já mám něco dvakrát, nebo se mi někdo ozve, že něco má, já už to mám, tak se ozvu Sapče, jestli to nechce. A stejně tak Sapča. Takže tady mám od Sapče knížku Nespoutaná do sbírky, která vyšla tehda u nakladatelství VIA. A čistý úplně nehodlám, ale jsem ráda, že jí mám do sbírky, takže ještě jednou moc krát děkuju, Sapče. Tak a než se podíváme na nové reading copies, které mi dorazily v rámci recenzních výtisků, spolupráce a jsou to knížky, do kterých se těším, až se pustím, tak tady mám ještě jednu takovou speciální záležitost, protože Kája z Penny & Books vlastně pracuje pro Luxor, pracuje pro Euromedy a oni se stěhují, co se týče kanceláří. No a Kája mi volala, je to asi týden naspátek, a říká mi, hele Myši, mám tady pár reading copies, jak se stěhujeme, tak jsme našli takové jako poklady. Neměla bys o ně zájem? A já říkám, Kájo, a co to je za reading copies? A ona, no jsou jako fakt stařičký a jsou jako boží a myslím si, že je nemáš. Takže já jsem dostala další dvě reading copies, který nemám. Mám tady Stříbrnou cestu. Tady se mi líbí, že už je napsaný reading copies, tenkrát se ještě číslovaly, takže každá měla svoje speciální číslo, já mám 150 ze 180. Stejně tak můžete vidět tady u té smrtky, že mám 5 a 7, což 7 je moje šťastné číslo. Kdyby se mi podařilo mít všechny reading copies, co jsou očíslované jako 7, tak by to bylo úplně boží. Nicméně tohle je teda 150, je ještě zatavená, já nemám vůbec v plánu ji jako vyndavat z té folie, protože to se taky počítá. To jsme my sběratelé, my jsme uchylní. A ještě k tomu tady mám dárek, který se k tomu tehdy dával. Je to pytlíček stříbrných kamínků. Takže Stříbrná cesta, to je jedna z nich. Ale reading copy, ze které mám ještě větší radost, protože si myslím, že tu knížku budete znát úplně všichni. Je kniha Ready Player One. Ještě v té staré nefilmové obálce, která vyšla už, podle mě to bude třeba 10 let, možná 8, 9, tak něco. Dokonce se tady místo reading copy ještě píše limitovaná sběratelská edice. Je to číslo 22 ze 120 a je vlastně v opačných barvách. Ta knížka potom oficiálně vyšla červená se žlutým textem. A je taky zatavená a je to poklad do sbírky. Jako tohle je fakt poklad do sbírky, takže já ještě jednou strašně moc děkuju Káje, takže zdravím Káju a ještě jednou děkuju. Takže tak. No a teď se pojďme podívat na novinky, na nové reading copies, které mi dorazily v rámci spolupráce. První v rámci spolupráce s hostem a zároveň ale teda s Luxorem. Tady mám Až najdu klíč, což je nová detektivka od Larse Keplera, kterého pravděpodobně budete znát. A je to knížka, kterou on vydává pod pseudonymem Alex Andoril.
možná se to tak čte, možná taky vůbec. Opět je číslovaná u hostů, myslím, že se stále číslují. Mám stovku ze stovky a uvidíme, jestli se do ní pustím. Já ty detektivky na podzim mám docela ráda a vzhledem k tomu, že jich tady teďka moc nemám, mám tady myslím, že jenom Michaelu Klevisovou, tak je pravděpodobné, že se k ní probojuju, není ani tak dlouhá, má nějakých 250 stránek, takže si myslím, že bych to mohla mít přečtené za chviličku a vypadá to dobře. Takže to by byla první reading copy v rámci spolupráce. A druhou reading copy a už jsme tady u té soutěže, co jsem vám slibovala, protože dva výtisky mám i pro vás, je knížka Pozoru hodně bystrá stvoření. Toto by měl být feel good román, takže se u toho budete cítit tak jakože milé, příjemně, hezky, žádné velké drámo, jo, prostě pohodička. O neobvyklém přátelství ženy a chobotnice, protože ta žena pracuje v akváriu a přijde na to, že chobotnice jsou pozoruhodně bystrá stvoření a vlastně naváže s jednou z nich jako kontakt. Vypadá to velmi dobře, těším se na to. V zahraničí je to velmi dobře hodnocené, na Goodreads to má necelé 4,5 hvězdičky. Na to množství recenzí, které tam je, je to dost obdivuhodný výkon. A je to přirovnáváno ke knížce Muž jménem Ove. Což jsem ještě nečetla, ale furt ho tady mám a vím, že teďka je snad na HBO, nebo někde jsem ho viděla na nějaké streamovací platformě a chci se na to i podívat na ten film. Takže Pozoru hodně bystrá stvoření mám tady jednou, mám tady po druhé a mám tady po třetí. Takže pokud byste si tuhle knížku chtěli přečíst a chtěli byste jí mít doma v rámci reading copy a třeba tak začít svoji sbírku, nedoporučuji. Je to velmi náročný na skladování. Tak když tak napište jakýkoliv komentář dolů, já do týdne, do 14 dnů vylosuju dva z vás a těm potom reading copy pošlu. Takže ještě jednou moc krát děkuju. A poslední, která mi teďka dorazila, je ještě závěj od CJ Tudora, což je další, já myslím, že tohle je thriller, horor, super. Tak horory, tam já mám jako trošičku problém, protože já jsem potom strašnej posera, takže uvidíme. Ale jak říkám, na ten podzim se to hodí, takže možná si závěj schovám. Já si pamatuju, když nám o téhle knížce říkala Kája na blogerském dýchánku, že je to právě takový ten horor, který se vám jako dostane pod kůži a no, a nějak se tak jako prožijete. Takže uvidíme, nechávám si ho tady a až odbavím aspoň část recenzních výtisků, které tady mám, tak se do závěje pravděpodobně pustím. Takže to by byla závěj. No a než se podíváme na 4 knížky, které mi dorazily jako finální výtisky reading copies, které jsem právě už četla, tak tady mám ještě 3 knížky, které jsou pro mě extrémně osobní, speciální a důležité. A to je samozřejmě Věk přízraků. Jak už jsem vám říkala v jednom z předchozích videí, odkaz vám, když tak dám tady někde, tak jsem dělala obálku knížky, ilustrovala jsem obálku knížky od Lenky Poláčkové Věk přízraků pro Já čtu nakladatelství a byla to krásná práce. Já z toho mám hroznou radost, jak to dopadlo, že se tam nic moc jako nepodělalo, že to prostě dopadlo tak, jak jsem si představovala. A mám z té knížky obrovskou radost. Takže děkuju moc za to. No a tenhle měsíc mi právě Míša z Já čtu donesla ještě jeden, co jsme dělali, nátisk. Není to vlastně s tou zlatou folií, bylo to jenom, aby jsme viděli to barevný schéma, jestli to není moc tmavý, jestli to není moc světlý, aby potom, když to právě vyjde v tomhle tom, což vlastně jakoby působí jinak, jak je tam ta zlatá folie, ale tak, aby jsme furt viděli, jestli to třeba nemáme ještě zesvětlit a tak. Takže nátisk tady mám. Pak tady mám paperback. Já jsem dostala právě několik, jak se to jmenuje, výtisků, několik výtisků v paperbacku i v hardbacku, jakožto ilustrátorský výtisk. Takže ještě jednou moc krát děkuju. A mám tady právě za tenhle měsíc několik hardbacků, několik paperbacků. Pokud byste se chtěli podívat na to, kde tuhle knížku sehnat a jestli ji třeba koupit v boxu, což je vlastně takový doplňkový box k téhle knize, tak se podívejte na to předchozí video. Pokud byste se chtěli podívat na to, jak jsem knížku ilustrovala, tak se mrkněte na Hero Hero. A na Hero Hero je teďka i rozhovor s Míšou z Já čtu právě. O tom, jak vydat svoji knihu, ale i o tom, co bude za novinky u Já čtu příští rok. A Míša tam byla hodně otevřená, takže pokud vás zajímají nějaké informace, které ještě nejsou venku a jsou tajné, dejme tomu, nebo tak nějak napůl tajné, jsou právě jenom u mě na Hero, tak když tak se mrkněte na Hero Hero, já vás tam ráda uvidím. Ten podcast s Míšou má 1:10, takže se tam dozvíte opravdu jako hodně informací. A myslím si, že pokud chcete vydat knížku, nejenom u Já čtu, ale obecně pokud chcete vydat knihu, tak Míša tam řekla spoustu informací, které by se vám mohly hodit k tomu, jak oslovit nakladatelství, jak potom se třeba s nakladatelstvím pracuje a tak.
Takže když tak se na to mrkněte, odkaz budete mít dole v popisku videa. Případně když dáte Hero Hero radši knihu, tak to najdete taky. Takže to by bylo ještě ke knížce Věk přízraků. Já mám fakt radost, jak to dopadlo. Mně se tak ulevilo, když to přišlo a když jsem viděla, že to dopadlo dobře. To byste nevěřili. Potom je ten kámen, co mi spadl ze srdce, slyšeli všichni po kruhu 20 kilometrů, takže ještě jednou děkuju. No a teď se jdem podívat na ty 4 knížky, které mi dorazily domů tento měsíc jako finální výtisky Reading Copies, které jsem měla tu možnost číst právě dřív, než vyšly. A já jsem vždycky ráda, když se mi ta knížka líbí, ale vlastně i když se mi nelíbí, když ji dostanu domů ve finální podobě, protože za A o té knížce ještě budu určitě mluvit v Přečtenu za celý rok, které bude v prosinci, a tam vám ji vždycky ráda ukazuju vlastně v té finální podobě, protože to je jakoby podoba, ve které vy tu knížku seženete. A to, že mně se nějaká knížka nelíbila, neznamená, že se nebude líbit vám. A jak víte, já vám vždycky říkám důvod, proč se mi nelíbila. A to pro někoho může být důvod, proč se mu bude líbit. Takže pokud na mě knížka plyne moc pomalu, jsou lidi jako třeba moje maminka, kterým to vůbec nevadí a naopak mají to rádi. Takže teď se jdeme podívat teda na ty finální výtisky. Mám tady Neodpovídej od Lucky Bechinkové, které teda vyšlo jako paperback s těmihle klopami, takže je to takový ten pevnější paperback. Já jsem se trošku bála, aby to nebylo podobné té reading copy, ale je to asi tak dvakrát tlustší a myslím si, že to vypadá velmi dobře. A jak to tady má vlastně tu leskou folii, tak to dělá docela hezký efekt, takže myslím, že to dopadlo velmi dobře. Tak druhou knížkou, kterou tady mám, která mi dorazila, je knížka Čarodějka, což je, myslím, že 14. 15. humbuk tip. Já jsem z té knížky nebyla tak odvařená, jak jsem doufala, že budu, protože se mi zdálo, že je taková jako... Že už jsme to tu měli jako 100krát, že vlastně nebyl ničím pro mě tak moc originální, ale četla se dobře a je to teda hardback nakonec. A myslím si, že to taky dopadlo relativně dobře, strašně se mi líbí ty barvy. Sice je to trošku tmavší, než na té reading copy mám dojem, ale vypadá to dobře. Potom mi dorazila knížka, která bude, nebo 100% nechci říct, ale velmi pravděpodobně bude v top knihách letošního roku. Tady mám nějakou fufku, pardon, já jsem na to úplně háklivá. Je to teda knížka, jsem ráda, že moje matka zemřela, od Jeanette McCurdy, a dorazila jako hardback, má to přebal. Já jsem vždycky zvědavá, co je pod přebalem, tak ta knížka je takhle růžovoučká pod přebalem. Takže to by byla knížka, jsem ráda, že moje matka zemřela. No a knížku, na kterou jsem se těšila v oficiální vazbě úplně nejvíc, tak tady nemám. Mám tady jenom přebal, protože jsem ji včera půjčila svojí švagrový a vůbec mi nedošlo, že tohle video chci dneska natáčet. A ta knížka vypadá skvěle, protože tady, jak je ta klíčová dírka, tak ona je vyříznutá. Tak jo, vidíte to. A na přebalu je potom obličej ženy a vy tady vidíte její oko. Je to strašně krásná knížka. Já vám ji možná ukážu ještě v tom druhém ulovenu, abyste ji fakt viděli, protože pomocnice byla skvělá. Ale já vám o té knížce stejně budu povídat ještě tolikrát, že si myslím, že... Jako se tomu nevyhnete, abyste viděli, jak krásně ta knížka vypadá. A jak jako chytře ta knížka vypadá, protože přesně to vystihuje tu knihu a ten děj. Pomocnice je za mě jeden z nejlepších thrillerů, který jsem kdy četla, a to nejenom za Letošek je bezkonkurenčně nejlepší, ale myslím obecně, které jsem kdy četla. Řadí se vedle Zmizelé, a pokud máte rádi thrillery, nebo pokud byste si chtěli na podzim přečíst něco trošičku jako temnějšího, ale má to výborný konec, tak vám Pomocnici můžu z celého srdce doporučit. To by bylo teda k dnešnímu videu úplně všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že jste si ho užili, že jste třeba načerpali inspiraci na to, co si přečíst, pokud jsem vás nenalákala už minule v Přečtenu, protože tohle jsou fakt knížky, za které dávám ruku do ohně. A doufám, že si třeba uděláte radost Věkem přízraků k Vánocům, protože myslím si, že ta knížka si to zaslouží, a budu ráda, když podpoříte jak malé nakladatelství, tak strašně šikovnou autorku, která napsala příběh, který podle mě stojí za to vyprávět. Povím vám o něm v Přečtenu za říjen, protože já jsem o něm půl roku nemohla mluvit a teď jsem ráda, že už konečně můžu. Takže v Přečtenu za říjen bude a těším se, že najdete si cestu k tomu příběhu stejně jako já. A že vám potom třeba spousta věcí na té obálce bude vlastně jako dávat smysl, proč tam je, že si to užijete. Tak jo, tak to bude teda pro dnešní video úplně všechno. Pokud byste nějakou knížku kupovali, budu ráda, pokud to teda nebude Věk přízraků, já budu ráda, když půjdete přes Martinus, protože když nakoupíte na Martinusu, tak podpoříte i mě a uděláte mi velkou radost, takže když tak dole je odkaz, přes který, když půjdete, budu fakt jako, budu vám vděčná, budu ráda. No a v neposlední řadě začínají fičet objednávky na e-shopu, protože se blíží Vánoce. Je to tak, já se strašně těším na Vánoce a můžu vám tady tak jako lehce přislíbit, že adventní série bude. Už ji mám rozplánovanou, začnu ji natáčet v druhé polovině listopadu a těším se na to, co z toho vzejde. Takže bude. A jak říkám, budu ráda, když si uděláte radost a nebo někomu svému blízkému nákupem na radši e-shopu nebo na e-shopu jakéhokoliv malého tvůrce. Myslím si, že
je to hrozně fajn darovat něco, co někdo dělal s láskou. A to bude teda pro dnešní video úplně všechno. Nezapomeňte nechat dole nějaký komentář, pokud byste chtěli jednu z těchto dvou reading copy vlastnit a přečíst si dřív, než vyjde oficiálně v knihkupectví, což bude 3.11. Myslím, že jsem to neřekla, ale vychází to na začátku listopadu. Tak jo, mějte se krásně, děkuju moc, že jste se podívali na dnešní video a uvidíme se u pravděpodobně přečtena za říjen. Tak jo, čus bambus a čau kipa.